Tak hezké ráno, dámy a pánové, dnes je pondělí 12. února a od mikrofonu vás za společnost XTV zdraví Jaroslav Brichta. Tak máme za sebou další týden, který tentokrát opět byl docela pozitivní, protože v Americe jsme zase navyšovali nová historická maxima a index S&P 500 nám dokonce už uzavřel poprvé v historii nad úrovní 5000 dolarů, takže malá oslava, aktuálně 5026 a ten růst v minulém týdnu byl o 1,3%. Nasdaq ten rostl nějak 2,3% na téměř už 16 tisíc dolarů. Takže tady všechno v pořádku, v Evropě jsme taky lehce rostli, když ne všude. Vidíme, že třeba v Británii, ve Španělsku ty indexy lehce klesaly, ale jinak ten sentiment zůstává stále docela pozitivní. Samozřejmě pokročená výsledková sezóna, přichází nové makro, jo, všechno tak nějak zatím vypadá relativně dobře. Co se týče toho makra, tak tam je to asi zatím v pořádku. U té výsledkové sezóny je to takové trošku rozporuplné. Už jsme se o tom bavili tady dříve, že ty velké firmy sice na tom jsou relativně dobře, ale ty menší a to zase až tak dobře nejsou. Já jsem se díval schválně jaký update, jak zatím probíhá ta výsledková sezóna, tak u těch velkých, nebo u toho S&P 500 ty sales surprise jsou nějaký 21,29%, ty earnings surprise jsou dokonce 7,5%, takže tady řekněme všechno v pořádku, firmy dokázali a stále dok dokáží překvapovat co se týče a překonávat to očekávání. Co se týče toho růstu, tak uh, tržby rostou 3,8% a earnings rostou nějakých 5,1%. Ale u těch menších firm, my jsme se dívali na ten Russell 2000, tak tady ta historie je prostě úplně jiná. A trošku už je to lepší než předtím, tam ten earnings byl minus 50%, když jsme se na to dívali snad před těma dvěma týdny, teď je to minus 37%, ale pořád je to prostě strašný minus. Takže takže tady je to obrázek trochu horší, ale zase na druhou stranu, když se podíváme třeba na ty výhledy, na to, co se očekává od těch earnings do těch dalších kvartálů, tak v podstatě docela stabilní růst. Když se podíváme na ten příští kvartál, o tom S&P 500, tak trh čeká zase růst earnings o nějakých 4%, sales řekněme o nějaké 3%, přes příští, potom růst earnings o nějakých kolik, 8-9%, růst sales o nějakých 4%, takže Tady je to docela fajn a i u těch, u těch menších firm, když se na to raslu, tak to zase ten čtvrté čtvrtletí by měl být nějaký jako outlier, ale od těch dalších čtvrtletí by ty earnings měly začít zrychlovat s tím, že ten růst by měl být jako výrazný v příští rok, v podstatě přesně za rok. Samozřejmě je potřeba tam brát ohledu taky ten lower base effect z tohoto kvartálu, ale celkově ten trh zdá se jako počítá s tím, že ta ziskovost těch firm i těch menších by měla jít nahoru v, tom, v těch příštích čtvrtletích, takže to je možná nějaký důvod, proč uh, ty akcie stále jako docela drží. No, takže uh, nevypadá to úplně blbě zatím ta výsledková sezóna, a do toho máme samozřejmě ten, ten, ten uh, jo, sentiment týkající se uvolňování měnové politiky, to, jak moc budou sazby centrální banky a tak dále, taky asi hraje rolu a ta, roli a taky to drží ty akcie na nějaký zvýšených úrovních. Takže tohle zatím relativně fajn. Jinak velké téma v tom minulém, a nejen to minulém týdnu, ale i v těch předchozích je samozřejmě, situace okolo AI a vůbec toho sektoru spolovodiči. V podstatě cokoliv, má něco společného s AI a spolovodiči, tak výrazným způsobem roste. Uh, tohle je nás ETF -ko, uh, od baneku na a Vidíte, že opravdu v těch posledních týdnech, v posledních pár měsících to, to jde jenom nahoru. A samozřejmě výrazný jdu pokračoval také v tom minulém týdnu. A tohle jsou prostě akcie, kterým se, kterým se velmi daří. A v, v tomhle kontextu je třeba uh, asi ještě změnit taky uh, páteční článek, který vyšel na Wall Street Journal. A kterém se hodně bavilo, já tady mám ze CNBC, ale nejprve, nejprve to zveřejnili na Bossy Journal, a protože oni tam reportovali o tom, o těch ambicích sama Altmana, šéfa OpenAI, který prý jedná se investory, včetně třeba Spojených arabských emirátů, o investicích, s jejich pomocí chce vybudovat infrastrukturu, která by dramaticky zvýšila světovou kapacitu na výrobu čipů. Jo. Uh, to jsou podle něj teď největší, nebo ta kapacita je podle něj teďka největší bottleneck v uh, efektivní aplikaci AI. Jejíž růst je omezen právě s tím nedostatkem čipů. Uh, podle Wall Street Journal by chtěl narejzovat něco mezi 5 až 7 biliony dolarů. Ano, prosím vás, slyšíte dobře, bilion z B. Uh, to je marketka Microsoftu krát 2, nebo taky asi, já nevím, čtvrtina amerického HDP, nebo je to takový že takže jako nemá úplně malé cíle. Altman si už dlouho stěžuje, že není dost GPUs a samozřejmě není sám. I taky, ale to číslo je naprosto gigantické a na tohle se funding bude opravdu hledat jenom velmi těžko. Jen pro představu, celkové prodeje čipů dosahovaly v minulém roce nějakých 500 miliard dolarů a do roku 2030 by se měli zdvojnásobit na nějaký jeden bilion. No, takže samozřejmě ten růst tam je. E, možná, že ta infrastruktura jako na to bude fakt potřeba, ale teď to nějak rychle narizovat asi nebude úplně snadné. je úplně, úplně snadné a jednoduché. E, prodeje jinak těch mašin potřebných na výrobu těch čipů dosahovaly loni 100 miliard dolarů. No, takže tady by muselo dojít opravdu obrovské expanzi celého toho supply chainu, jo? včetně třeba taky elektrické infrastruktury a dalších věcí. Jo? A to, že se ale bavíme o takto velkých číslech, ale docela hezky ilustruje ten aktuální sentiment kolem celého toho sektoru. Jo? A je hezkou ukázkou toho, proč se celému tomu sektoru teď tak strašně moc daří, jo? protože pokud je AI opravdu real, pokud tady s náma zůstane, bude to obrovský productivity boost a to navýšení kapacity bude asi nevyhnutelné a celý ten sektor prostě jo, před sebou pravděpodobně bude mít v těch dalších letech jako výrazný růst. No, takže e, možná už nějak jako ty akcie to jako predikují a zohledňují už do těch svých aktuálních valuací. E, jo. Výstavby těch fabrik navíc samozřejmě trvají roky, Jo, takže během té doby jo, to pravděpodobně bude růst spod s moc pěknými maržemi taky. Takže, takže ta obrovský optimismus kolem této sektoru pořád panuje. Samozřejmě Nvidia dál, takový ten uh, uh, krásná ukázka, uh, kam až ty volace můžou vyrůst, ale jo, aktuálně zase nové LTMH je 721, mili, 721 dolarů na akci. Marketka momentálně kolik? Nvidia má market cap 1,7 už bilionu dolarů, um, ale je to prostě podepřeno tím, tím růstem na tom potom line, vidíte, že jo, letos se čeká nějakých 30 miliard, a netýkám příští nějakých 50, jo, ten multiple, přestože ta Nvidia roste úplně obřitelně, tak jako není úplně crazy, jo? 2025 je 34. Pokud by to opravdu takhle mělo, uh, mělo ta poptávka by měla fakt jako být tak velká. Takže jo, ten trh to táhne strašně nahoru momentálně a v ten pátek to byla vlastně podobná story, protože když se podíváme na ty nejvíc, nejvíce růstové akcie, tak tam je hodně v tom jo, tady těch Applied Materials, SLAM Research, KLA, Broadcom, a Intel, jo, Qualcomm, takže ty tady určitě byly. Jinak ještě k tomu pátku, když, se, když už jsem tady, tak jsme tam měli zase pár zajímavých jmen. A mezi těmi nejvíce růstovými teda Applied Materials, Solar, Lam, Lam Research, KLA, PayPal se taky trošku zvedl. Tím, co mezi těma nejvíce ztrátovými, v pátek byla Expedia, ta se propadla o 17%. Mě reportovali výsledky za ten minulý kvartál docela, řekl bych, solidní čísla, každopádně měli slabší bookings a hlavně jim taky ještě odešel CEO, takže ta akce je to docela schytala. A potom tam byly taky Take Two Interactive, kteří se propadli o 8,6%. Take Two Interactive mimo jiné samozřejmě, jo. GTAčko, jo. má hru a Red Dead, Redhead, jak se bude, Red Dead Redemption tak nějak. Takže gaming studio, které teda, jo, samozřejmě očekává se ten release GTA 6. -ky. Uh, oni se na tom kolu rozpovídali o tom, že už kolem té GTA 6 panuje jako velký hype a taky to zvedá prodej GTA 5 no, <laughs> a dalších těch produktů. Jinak se taky rozpovídali o té jejich o spolupráci s Netflixem, která jim teď lifluje docela dost lidí do té jejich sub subscription service. Nevím, jestli víte, ale když si dáte na telefonu Netflix appku, tak si můžete zahrát zdarma ty GTA -čka starší, jak se teďka přesně ty přesně jmenují ty tituly, ale oni mají spolupráci s Netflixem a docela to funguje Netflix se snaží nějakým způsobem tlačit ty hry, on tam má nějaké ty svoje věci, ale to GTAčko je zdá se nejúspěšnější snaží se z Netflixu, z té apky vybudovat nějakou platformu i třeba na nějaký gaming a tak dále, a tohle je docela pěkná pěkná, jako, jako taková, pěkný pilot a jak Netflix, tak Take tu Interactive se to hodně pochvalují, tu spolupráci takže možná to Netflix bude moc rozvíjet ještě s dalšími, protože Jo, těm tu to hodně pomáhá, zdá se, a možná i nějaké další studia potom budou chtít takhle spolupracovat s Netflixem. Takže to je docela zajímavá věc. Každopádně tý, jo, ten kol, nebo ty výsledky prostě byly trošku horší asi a ty akce se propadly o 8,6%. Jinak ještě na tom kolu řekli zajímavou věc a to je ta, že ten trailer na GTA 6 měl prý na YouTube za 24 hodin přes 90 milionů zhlédnutí. To byl nějaký rekord u nehudebního klipu nebo nehudebního videa. Takže ta očekávání, ta jsou opravdu vysoká, co se týče toho release. Takže tohle jsem ještě k tomu pátku chtěl, jinak co se týče tohoto týdne, tak když se podíváme na ten makrokalendář, tak máme tam něco zajímavého. Máme tam, ten týden bude, budou, bude, se nebude obchodovat v Číně, tam musím, to, to, myslím, toho nového roku. Takže od Číny máme na chvilku pokoj, od <laughs> toho dalšího pádu. A jinak z těch další věcí máme tam CPI jako z, z též, Švýcarsko, CPI jako z Ameriky, to bylo docela zajímavé, v úterý. Potom ve středu CPI jako z Británie, ve čtvrtek nějaký data práce z, z, Austrálie, HDP z Británie, malokodní prodeje z Ameriky, Empire State Manufacturing a Philipet Index z Ameriky a v pátek potom ještě PPI jako z ze státu a z potřebovského Takže tohle nějaké makro, něco tam máme teda, když to nebude úplně super, super zajímavé. A co se týče tě, té výsledkové sezóny, tak ta tak nějak pokračuje. Máme tam zase pár zajímavých jmén. jmén. Máme tam třeba Shopify, Zítra, Airbnb, Upstart, Datadog, Coca-Cola, Robinhood, Marriott máme, ve středu tam potom je Baric, Tivillio, CME Group, Kraft Heinz, Oxy, Cisco, ve čtvrtek Crocs, DraftKings, John Deere, tady zmiňovaný, tak na to se určitě podíváme. Coinbase roku, Tradesk a v pátek ještě nějaké další už méně známé firmy. Takže je tam zase pár zajímavých jmén, tak uvidíme, čeho se dočkáme v tomhle týdnu. Jinak, když se ještě podíváme na FX, tak v tom minulém týdnu se tak nějak držel dolar po tom, co rostl, to byly vlastně ty NFPčka tady, se nepletu ten týden zpátky, tak v minulém týdnu se docela držel. V podstatě žádné velké změny, držíme se kolem těch 0,8 plus minus. A na těch dalších milových párech to je asi taky, řekněme, relativně stabilní. na páru si nám, nám trošku dostal dolar. S těmi rizikovějšími měnami se taky tak nějak drží. Kanaděna, Australia, Novozelandia, tam žádné velké změny úplně nejsou. Kačka, která nám trošku slábla v minulém týdnu, potom zráníče nebyl. Takže na dolaru už nějaký 23,38 a na euro nějakých 25,20. A pokud jsou další věci, zlato 2020, takže žádná změna, stříbro nějaký 22,70, ropa 76, trošku se zvedla. A na ty akce jsme se dívali. Bitcoin a celé ta krypto docela roste v těch posledních pár dnech. A už jsme vlastně na 48 tisíci, takže no, potom, co se to trošku propadlo, potom zavření ETF, tak se to trošku zase vlastně stabilizuje a v podstatě jsme zpátky na tom letošním high. Takže uvidíme, jestli dostaneme na tu 50. Ethereum se taky asi trošku zvedlo nějaký 2500. A jinak docela zajímavý nad gas, nevím, jestli sledujete, ale ten teda jako úplně kolabuje a už jsme, na nějakých, už jsme pod nějakýma dvěma dolary, nějaké tříleté low, mám pocit v Americe. Přichází nějaké zprávy o tom, že jednak jo, to počasí se trošku oteplilo, produkce roste, zásoby rostou, ty, ty, ty zásoby spodle, jsou, jsou podle EIA už nějak 10% nad uh, pětiletým průměrem nebo co. Takže uh, tady jo, zase ta cena zemního plynu jde docela výrazně dolů a ono se to mám pocit trošku promítat do, toho, do, do té situace v Evropě. Když si že ty ceny elektřiny zase trošku klesaly, a tak když tam tak projedeme v rychlosti, tak tohle je zemní plyn v Holandsku, v Dolarech. ten teda taky trošku klesal, jsme na nějakých 8,5, ale tam jsme vlastně byli v polovině loňského roku. Každopádně byli jsme na 16, zase konce minulého roku, a teďka jsme na 8. Takže to je docela propad. Tak Klesají taky ty povolenky, mám pocit. Ta emisní povolenka už no, je, no, tak docela dost. Teďka v těch posledních pár měsících už nějakých 57 co to je eurech za tunu nebo čím se, to, čím se, to, kotuje. A když se podíváme do na Německé ceny elektřiny, za ten baseload rok dopředu, tak tady jsme za kolik? No, to taky docela, docela dolů. Vlastně od, i v tom lednu a únoru jsme nějaký 75 eurech, což teda, jak jsem vypozoroval, tak v Česku samozřejmě pozoruje i, nebo jak se Česu, která se taky teda propadá. Ta už nějakých 300, 800, 300 ne, 830 uh, korun. Takže uh, ty, ty ceny energii celkově zdá se začínají zase trošku klesat, uh, možná s výjimkou té doby, která se v tom minulém týdnu trošku odrazila, ale jinak jinak se to všechno vrací tak nějak zpátky. Takže to je taky takové téma, možná v evropské, teď trošku a české. No, Jinak já toho víc nemám, takže ode mě je to všechno a pojďme se teda podívat na vaše dotazy, které jste mi tady nechali. Tak, a ohjado, chtěl bych se zeptat ohledně uh, 3 month treasury bills ETF SGOV, je to to, v čem máš ty sám zaparkované peníze, nebo je to jiný ticker? Díky moc, ať se daří. Já mám uh, tu hotovost přímo v těch treasury bills, já kupuju ty, ty papíry napřímo, jo? takže já nemám žádné ETFko. Ale tyhle ETF jsou úplně v pohodě. Nebál bych se vůbec jako do tohohle investovat. Tak, dobrý den. Nevím, jestli už náhodou nějaká zmínka o této firmě v rodních komentářích neproběhla a je zalistovaná teprve od ledna 23, kdy se odtrhla od General Electric. Konkrétně se jedná o GE Healthcare. Společnost GE Healthcare je uvedena na trhu s přítomností ve více než 160 zemích a přibližně 51 tisíc zaměstnanců po celém světě, který slouží více než miliardě pacientů ročně, patří ke špice ve výrobě zdravotnických a zobrazovacích a ultrazvukových přístrojů. Společnost ročně investuje více než miliardu USD do výzkumu a vývoje a generuje přibližně 18 miliard USD příjmech. Odčepení G Healthcare bylo dosaženo poměrným rozdělením přibližně 80% nesplacených Akcí GE Healthcare akcionářům GE. GE si tehdy ponechala přibližně 20 kmenových akcí GE Healthcare v oběhu. Prezident a generální ředitel Petr Arduini nastoupil do společnosti teprve v lednu 2022, kdy byla ještě divizí GE. Má však rozsáhlé zkušenosti v oblasti zdravotnických prostředků, neboť přišel z 12 letého působení ve společnosti Integra Life Sciences, která se zabývá regeneračními technologiemi, chirurgickými nástroji, neurochirurgickými výrobky a pokročilou péči o rány, kde se vypracoval na pozici prezidenta a generálního ředitele. Předtím byl Arduiny viceprezidentem společnosti a prezidentem divize dodávek léků v jiné společnosti vyrábějící zdravotnické prostředky. Baxter International, a je také členem představenstva farmaceutické společnosti Bristol-Myers Squibb a obchodní skupiny Advanced Medical Technology Association. Okay. Mě firma zaujala také pro svůj zájem a čím dále větší za, zarazování AI ke svým přístrojům. Nejen co, nejsem z oboru, tak jen co mám načteno, třeba se nám ozve někdo, kdo je v tom zasvěcený, konkrétně by se mělo jednat například o navádění za pomocí AI, kdy méně zkušený operátor bude schopen pořídit kvalitní snímky pacienta a odhalit případný zdravotní problém. Prozatím se má jednat o snímání srdce a do budoucna bych chtěli rozlišit nebo rozšířit AI i na snímání matek, plodů a plic. Vím, že vy moc na farmaceutické firmy nejste, ale tahle mi přijde hodně technologická a i když to nebude žádná růstová raketa, potenciál toho, že svůj biznis budou dělat kvalitně, budou patřit i nadále ke světové špičce v oboru, by, mohli, by, by, mohl být, co se to myslíte. Tak děkuji Libore za uh, příspěvek. Já je znám, to, to, já jsem nemám úplně moc rád jako farmaceutické firmy, ale to, protože se v tom prostě nevyznám a přijde mi to komplikované, ale spíš jako jsem se bavil o firmách s léky. Tohle je něco jiného a tohle je super, jo, prostě business. Vyrábí nějaké mašiny, po kterých je poptávka, které mají jako velký jako odbyt a v podstatě od takových dalších firm není, tak proti tomu vůbec nic nemám, ale taky oni nich zase až tak moc nevím, ale vím, že, prostě so, vím, vím, že, vím že tam byl ten spin od toho Gčka, ale jako nějak úplně hlouběji jsem je nestudoval nikdy, takže pojďme se podívat na ta čísla. Oni mají nějakou konkurenci, samozřejmě, já nevím, jestli Siemens něco je nedělá taky v tomhle směru, takže samozřejmě asi potřeba znát ten, ten, ten prostor, ale tam, to, tam ten trh asi bude relativně stabilní, bych řekl. No, ten market share tam asi bude nějak daný a, a nevím, jestli si nějak jako ty firmy nějak dramaticky berou share, ale spíš bych řekl, že ne. Uh, tohle jsou teda oni, G Healthcare, uh, 20 miliard na tržbách, růst o 3,7 se čeká letos, uh, na tým kam nějaké 2 miliardy, příští rok, no, přes příští, to teda, no, příští, vlastně už je 24, uh, potom růst nějaký 5 22 ta miliardy, jo, takže tohle je asi solidní biznis nemají moc dluhu. Zdá se, že G, to G na ně nepřevedlo zase tak moc dluhu. A, takže 44 miliard má 2 miliardy net income, free cash flow, takže jsme se bavíme o nějakém 20 násobku a, pro biznis, tady je asi jako velmi stabilní. A, a asi ještě dlouho stabilní bude. Což jako a, m, asi nemusí být úplně mimo valuace. Mně by se to tady jako platit nechtělo a vzhledem tomu, že zase o nich až tak moc nevím, ale pokud bych si zjistil o nich více a nabil přesvědčený, že ten biznis je prostě nerozbitný a že tady s budeš ještě strašně dlouhou dobu, tak jako asi ten multiple vzhledem té současné valuaci všeho ostatního jako může dávat smysl. Jo? Říkám, mě by se to platit nechtělo, ale to možná proto, že o nich zase tak moc nevím. Jo? Ale jako biznis jako takový to asi šlape hezky. A nic proti, no, jenom prostě ta cena se mě možná um, tak nezamlouvá. No. Takže ten spin nastal kdy? Ono většinou po těch spinech ty akcionáři prodávají, ale tady to úplně nebylo, zdá se. No, tady je to už, jak je to dlouho, no, tady dokonce nakupovali, takže tady to bylo úplně jinak. Takže um, ta se možná trošku problém, jinak, jinak vůbec nic proti jim nemohu říci. Tak jdeme dál. Ahoj, prosím tě, vím, že to jsem už dával, ne, že to jsem už dával, nebo kolega, ale nemohu to najít, jaké jsou ty krátké bondy, v kterých držíš hotovost soufovně ETF na XTB. Ne, jo, je to, je, to, je to papír. Já nevím přesně ten ISIN, jo, ale každopádně vlastně nějaký ty byl vlastně do, do roka. Do těch je strašně moc, vlastně. to jsou jako tuny těch dluhopisů na trhu. Tak, a já do a babička s dědou měli peníze v termíňáku u monety za 5,5% a nyní to chtějí snižovat na 4% a chtějí to tedy vybrat. E, tak by, jak by se zachoval, e, mají milion korun a můj návrh byl dát to do TLT, aby se peníze ochránili, nebyly diskantní. Pozici a zároveň by na tom mohli solidně vydělat, jakmile budou klesat sazby tento další rok. Co si myslíš o tomuto přesunu hotovosti, vlastně nejedná se o doporučení. No, a kdyby to byla moje babička a děda, tak já bych to do téhle si asi určitě necpal, teda musím říct. Jinak tam máte samozřejmě ten FX risk, což prostě pro ně může být taky problém. Jo. A jednak jako vy nevíte, co ty sazby budou dělat a nechcete asi s babičičinima, dědovýma, penězma nějak takhle spekulovat. Ono to asi klesne ty sazby, asi máte pravdu, ale asi. Jo. Já bych tady asi volil fakt jako, jako velmi konzervativní přístup. Jo. Záleží samozřejmě, jak jsou na tom oni, jak moc tomu rozumí a tak dále, ale podle mě nějaký další termíňák a nějaký spořák uh, smysl možná pořád dávají pro jako, lidi, kteří nechtějí postupovat nějaký riziko. Protože uvědomte si, že ten výnos sice byl vyšší, ale taky byla mnohem vyšší inflace. Jo. Takže ten reálný výnos je na tom lépe, než, než byl možná ze 5%. Jo. To je jedna věc. A druhá, pokud byste jim to chtěl trošku nějak jako do toho rizika nějak, jako, jo, nějakou tu rizikovou složku tam dá, tak já nevím, já bych možná dal třeba 90% na termín, a 10% na do, do, indexu do akcí prostě. Jo. Ale vysvětlit to, jak to funguje, jestli jsou ochotní jo, s tím nějak jako pobavit se s nimi o tom. Jo. Um, ale asi bych zůstal, když, když, nějaký bondy, já bych asi zůstal v Česku. anebo A nebo prostě koupit nějaký český bond někde, já nevím, kde se to prodává. Jo, nějakého českého taky může být možná třeba na, jo, cesta. Jo, ale asi bych moc jo, nám nechodilo. Ale záleží strašně na nich. No. Já nevím, jak moc oni na tom jsou. Jo, jak to mentálně mají prostě s tím, že by třeba mohli přijít do část těch peněz. že to ty tyčko... Um, jako jo, chápu tu tezi, sám jsem si to taky myslím, že se stane, ale nevím, jestli by se mi chtělo tu duraci brát a na to nějak spekulovat. No. Tak, zdravím, co si myslíte, že stojí za tím, že zlato je od začátku ledna jde do strany teda a už nereaguje ani moc na pohyb bondů, čeká se na něco, co mi uniká. já nevím, možná zlato není sexy, tak jak bylo dřív. Možná je sexy krypto, <laughs> nevím, nemám na to nějak úplně názor uh, taky bych asi čekal, že ty že, že zlato může trošku ještě vyrůst ale uh, když si vezmu, jak zlato bylo strašně sexy třeba 10 roků zpátky a více tak teďka už já nevím, mi to nepřijde, že, že to prostě nemá tu auru, podle mého názoru, co to mělo dřív, jako investice možná pořád ještě hodně goldbagů ale už je si myslím určitě Mnohem méně. Oblášť teď, když roste ta uh, nějaká, nějaká, řekněme. Uh, myslím, že ta úroveň vzdělání finančního je mnohem větší, než byla dřív, a, a lidem prostě jako dochází, že zlato dlouhodobě je prostě úplně nesmysl. No. Takže. Proč? Tak, dobré ráno. Když už jste v čínském automobilovém světě zainvestován, určitě se musíte dívat na konkurenty, co říkáte na NIO. A pokud vím, tak ten Vrchovský ho má celkem vládce, díky. Um, co říkám, no já vím, že v těch, těch automobilech je spousta. Vím, že tam budou nějací vítězové, nějací poražení. Já se nepovažuji za nějakého odborníka. Um, na čínské automobilky a ta investice do BYD určitě nestojí na tom, že bych měl jako dokonale zanalizované všechny automobilové značky v Číně. Jo. Ta investice je v podstatě velmi jednoduchá, ta teze, a ta stojí na tom, že uh, ta firma je největší v Číně, uh, má největší market share, který roste mimochodem, uh, vedejí jako velmi kvalitní uh, management, Zakladatel, který tam pořád je a tu firmu, tu firmu vybudoval a že ten trh v Číně je pořád jako velmi jako velký na to, aby měli dál kam růst, plus samozřejmě se k tomu pravděpodobně ještě přidá, uh, přidají ty ostatní trhy mimo Čínu. Takže jestli vyhraje BYD a k tomu ještě NIO nebo Xpeng nebo Li Auto nebo si další, já nevím, jo? Ale typul bych si, že tam bude docházet k nějaké konzolidaci v tom sektoru, řada těch automobilek to nedá a že BYD bude jedna z těch, která to dá, která zůstane velká. To je v podstatě moje teze. Jo. Jakože nemám vůbec jako ambici uh, určovat, které další automobilky společně s tím budou vítězové prožení, protože si myslím, že ta míra nejistoty je tam pořád velká. Jo. Ale myslím si, že to je docela já doufám, začnou mi do jistoty, můžu říct, že BYD bude jedna z nich, jo, která, která tam bude a která bude ten, ten market share podle mého názoru i nadále navyšovat. Na úkor třeba těch ostatních, které to nezvládnou. To je žádná, žádná konkrétní, žádný konkrétní názor na NIO. Tak. ahoj, Jado. to jsem se zase jednou naštval, když jsem si četl o nové ekonomice, nebo co nového ekonomice. Všichni se bojí inflace, drží sazby vysoko a o snižování sazeb ani nepřemýšlí. Jen ten náš amatér z nebo co si myslí, že snědl patent na rozum, snížil sazby rovnou o půl procenta. Zajímalo by mě, jestli je guvernér či nebo takový odpovědný. taky odpovědný za to, co způsobí a když něco významně podělá, jestli ho za to někdo zavře. Um... Já teda nevím úplně, jak to v Česku je s inflací a tak dále, ale podle mého názoru inflace klesá, ty sazby asi taky budou muset klesat. Jo? Byly na 7%, ještě nedávno něco na 6,25%. Inflace v Česku je v podstatě nulová, když se podíváte na meziměsíční čísla nebo v podstatě deflace, takže proč by ty sazby měly zůstat vysoké? Jako já myslím, že je pořádku, jestli jsou sazby. Možná se moc soustředíte na ten, na ten meziroční růst, který třeba ještě vysoký, ale to je pouze dědictví z toho minulého roku. A když se podíváte na poslední čísla o inflaci všude, tak my jsme v podstatě už na 0 nebo na dvou procentech, když to analyzujete. Jako. takže proč to držet vysoko, ty sazby? Já myslím, že to je v pořádku. Tak, za mě byt, že American Tobacco nejlepší z tabákových firm. Přemýšlím, že pozici v Altery překlopím do BTIčka. Jejich produkty bez kouře se prodávají i v Česku. Jsou velmi populární ve vapingu. Jsou také daleko. Navíc je to celosvětová firma expandující do Afriky, kde kouření zatím neupadá. No tak, jestli vás zajímají tabákové firmy, tak mám pro vás uh, dobrou zprávu, a to je, že pro vás máme jedno velké překvapení. Počkejte pár dnů a uvidíte. <laughs> Ale rozhodně, teda, um, se dozvíte, jaký je můj názor na tabákový průmysl, na tabákové firmy. Tak, uh, jdeme dál. Jo, tady nic nemám, takže na, na mi to dotazy. A konečně, teda můžeme na, na Krištofa, tedy chudák, musel teprve čekat až minulého týdne na ten bark, takže jdeme na to. Tak dobré ráno, rád bych se zde vrátil ke společnosti Bark, která zde byla již několikrát zmiňována a mě na první posled zaujala. Rovno zmíním, že pozici již mám další dobu, zatím je ztrátová, samozřejmě jako vždy hlodají v mysli jisté pochybnosti, ale jsem přesvědčený, že mají našlápnuto k dobrý, dobrým směrem a držím dále. Vím, že vás firma a její sektor Působení příliš nenatchnul, a já budu rád za co nejkritičtější pohled na věc, abych se trochu vrátil do reality, protože zde bylo již dost příspěvků, které hodnotili účetní stránku věci, ale bych se dnes zaměřil spíše na fundamenty. Jasně. Tak, dnes večer budou další kvartální výsledky, to už teda bylo, na které jsem velmi zvedav. Budu rád, když se poté společně podíváme do Bloombergu. Já myslím, že ty výsledky byly dobré, že to rostlo, že jo, mám pocit. Tak nejdříve ve stručnosti, čím se Bark zabývá. Business Barku v tuto chvíli stojí z velké části na předpacených balíčcích, které majitelé psů každý měsíc dostávají s novými hračkami a také dobrůdkami pro jejich mazlíčky. Obsah balíčku je vytvářen v závislosti na velikosti plemené psa, jeho stáří, požadavkům a limitům, alergie a tak dále. Dle zakladatele byla motivace založení firmy nedostupnost hraček pro jeho dogu, Dalším poměrně novým segmentem jsou consumables, kterými chtějí zvýšit dosah celkových total addressable market. Většina trže pochází z přímého prodeje. Za poslední rok byly tržby z direct to consumer asi 88% a 12% tržeb tvořily prodej jejich produktů přes ostatní retailery. Četl jsem odhady ohledně total addressable marketu, ale přijde mi, že se ty odhady až moc různí. Každopádně je údajně cirka 85 milionů psů v amerických domácnostech. Jen pro hrubou představu si Bark za minulý rok odnesl 535 milionů na tržbách, průměrně každý měsíc odeslal 12 milionů objednávek. Je zřejmé, že je ještě kam růst. Domnívám se, že důležitým faktorem pro takový produkt v daném segmentu je hlavně marketing mám poměrně rád metriky na sociálních sítích, na Twitteru, má jich kanál 300 000 sledujících, ale poslední příspěvek přidali 24.5.2023. YouTube, to je docela slabé, teda musím říct, YouTube je 130 tisíc sledujících, tam přidali několik příspěvků před zhruba dvěma měsíci, ovšem po asi roční pauze. Tohle je zajímavá informace, myslím, ale trošku jako jaký red flag, co se týče toho marketingu. Předtím byly ty kanály poměrně aktivní, na Facebooku je aktivita přerušená, nebo přerušeně. Docela mě zaujalo, proč ten Twitter a YouTube odstřihli a tak jsem už tehdy v listopadu psal na IR, a taky jestli mají nějaká data, která by podkládala, že jsou ty kanály neefektivní a nedůležité, odpověď se mi nedostalo. Nebudu <laughs> lhát, moc mě to nepotěšilo. Ne, tohle je, tohle je velmi zajímavá informace, co jste vyhraval a Tohle osobně by mě trošku jako dost znepokojovalo, musím říct, jo. obzvlášť při té firmy. E, kde to hodně stojí na tom social e, engagementu a tom marketingu. E, pro firmu je stále nejdůležitější segment e, prodej předplatných boxů s račkami. Pokud vezmu data z Q2 za poslední roky, e, jsou počty předplatných následující 2,6 milionů, 3,5, 3,6, 3,3. No, že jim to klesá. Eh, jde o to, že mezi lety 2020 20 2021 byl ten největší boom pejskaství, což si pamatuju. Všichni byli dost skřípnutí, z karantén a neměli co dělat, pořizovali psy. <laughs> zde sice vstoupili, eh, ne, zde sice vstupují trochu na tenký let, protože se spolehám na subjektivní pocit Česka a je možné, že USA to nebylo tolik znát, ale domnívám se, že eh, to porovnatelné bude. Snažím se poukázat na to, že navzdory tomu velkému boomu nepřišlo žádné velké ochlazení, což na mě dělá dojem, že je jejich produkt zkrátka kvalitní. Protože i po vystřízlivení z toho, že se lidé věnují hlavně svým nově pořízeným psům a ničemu jinému, u produktu zůstali. Mají konkurenční výhodu, nemůže je rozložit například Amazon, když bude chtít, teď budu mluvit, zejména ze svých pejskařských zkušeností věřím, že v tomto případě hrajou ve prospěch Barku hned tři věci. Za prvé, samotný segment. Tak, když člověk najde něco, co pro pejska funguje, nemá obvykle důvod to měnit. Tam vidím budoucnost zvýšený potenciál v konzumablu sektoru, protože u toho e, to platí dvojnásob a samozřejmě krásně doplňuje produktivou řadu. OK, s tím se dá souhlasit. Za druhé, data. Marketing Bark prohlašuje, že ke všem objednávkám přistupuje velice individuálně a snaží se vyhovět potřebám každého z mazlíčků. Myslím si, že tento osobní přístup je dobrou strategií. Um, OK, každopádně já osobně bych tady ty data zase až tak moc nepřeceněval, musím říct, ale jako samozřejmě to nějakou roli raje. A za třetí je značka jako taková. Zde se opět vracím k vlastním pískarským zkušenostem. I v tomto segmentu totiž na značce záleží. Pravdou sice je, že větší význam značky shledávám spíše u oblečků <laughs> okay. a doplňků um, a jak víme, značka samotná, pokud je již dost, dost zvučná, je dostatečně silný mout, pokud budou vidět, že všechny výrobky, všechny kroky budou směřovat k rozlišování obecného, obecného povědomí, co jsou hlavní problémy, já trošku zrychlím. Jo. Poslední kvartály nerostou tržby, je samozřejmě problém, když firma ani neroste, ani nevydělává. Stále jsou ve ztrátě, je to samozřejmě problém, kolem kterého se v tuto chvíli vše točí. Čína a doprava bohužel vyrábějí v Číně, takže na ně bude dopadat riziko nejenom Číny samotné, ale i cen dopravy. A za čtvrté, bohužel nemám příliš mnoho relevantních a konzistentních informací o ledně Bordu. V poslední době se hodně míst měnilo. Jasně. Jako zajímavost bych ještě chtěl zmínit, že podobný produkt, produkce dal Senat i včera, také se snaží fungovat na měsíčním předplatném, ale musím říct, že mimo to toho, že byl produkt dost drahý, mi ani nepřišel moc praktický, ta variace hraček a Mosku v něm obsažených byla příliš divoká, nekonzistentní, jasně. Abych tedy vše ještě jednou zhrnul, líbí se mi subscription model, věřím, že je dostatečně styky, těžko se ruší, bonusem pro tento model je právě segment. Věřím, že segment domácích mazlíčků je vedle segmentu dětských produktů v této kategorii, kde lidé při trácení nepřemýšlejí tak kriticky uvědoměle, jak by, mohl, by tomu bylo při nákupu pro sebe samotné. Dobře, okay. Dobrý, já myslím, že stačí. Díky moc, Kristofe. Ještě jste nám, Bark, připomněl. Já už my jsme to řešili dřív a mně se na tom prostě nelíbí to, že je to strašně úzký segment a je to prostě ten do to toho biznisu je, že nakoupí nějaké věci, nějaké jídlo a pošlou to nějakému majiteli jo, za nějaký subscription. A za to všechno ještě mají mít nějakou marži. A prostě ty marže v tomhle vozovkách e-commerce segmentu jsou strašně nízké a není to žádná sláva. Když se podíváme, jak jsou na tom oni, tak oni teda pičíte, že jsou pořád ve ztrátě. A tam, vy, vy potřebujete vymyslet něco navíc, kromě tady tohle. Tohle je prostě málo, jo, jako nějaký business model, podle mého názoru. A tohle nikdy nebude dobře fungovat, pokud to bude jenom o tom, že budete něco prostě někde brát a dávat to do balíčku a posílat to někomu. Jo. Takže uh, vy potřebujete u všech těchto věcí něco víc a prostě jo, to je to samé jak ta pilulka, tady ty věci, vlastně to je málo, jo. A na to, abyste měli na něco víc, potřebujete fakt velký scale, jako třeba teď si ten Amazon nebo nějaký další fakt velcí retaileri, jo. Potřebujete něco víc, jo. A bohužel, prostě drtivá většina tady těch platform e-commerce to, ne, to nemá, ani to mít nebude, jo. A já si myslím, že oni jsou jedni z nich, jako jo, takže... Um... Já to tam prostě nevidím. Jo? A to, že ten průběh je dobrý, a to, že ty psi tam můžou mít rádi, OK, ale vy potřebujete vydělávat peníze. Jo? A prostě ty marže jsou jako, jo, jo pamatuju si ještě ty, oni tady ty hrubé marže mají 160%, ale jenom protože tam neuvádí, neuvádí ty ten, ten shipping cost, jo? Takže ty marže jsou tady neexistující. Jo? A tohle ty biznisu, který i kdyby ten, ty subscription prostě zdvojnásobili nebo strojnásobili, tak pořád prostě budou vydělávat jako málo. <laughs> Takže říkám, dokud nepřijde s něčím jiným, něco, co jo, bude fungovat s jako, něčím jako high margin produktem, tak já nevím, je to prostě... Jo, je to fakt hodně asi levné, hodně to spadlo, ale jako, nemám tyhle ty typy společností vůbec, vůbec rád jo, a většina z nich jako, ty prachy nikdy moc nevydělá. Jo. Takže, nevím, no. Držím palce, jo, fakt to hodně vyklesilo, tak třeba se vám to trošku zvedne. A mi se to nelíbí prostě, no. A tady i, i ty výhledy, jo, v podstatě počítají s tím, že ta firma bude stagnovat až klesat, takže. A, a hlavně to s tím marketingem, to, to, je, to je, myslím, jako velice vypovídající informace, jo, Velice vypovídající. Že to prostě zabalili, jo. A teď to, to možná, teď to, teď to možná nějak dojí, aby prostě zaměstnanci, management měl nějaké peníze z toho. A aby se to nestala firma, která je prostě je živě management. Jo. Jako, jako sorry, ale prostě dělat Twitter a Facebook a, a YouTube není těžké. Jo, a nestojí to moc peněz. A oni to zabalili. Takže se mi to se mi nelíbí. Jo. Tak každopádně díky za, díky za připomenutí, jdeme dál. Uh, investice do odpadu. Uh, tak krásně jde na do ostatní. přemýšlím, kam hodně investovat a jako zajímavou variantu bych viděl ve firmách zpracující odpad. Raději položím dotaz hned na začátku. Zda nemáte vy nebo někdo z posluchačů přehled o nějakých takových firmách, které by se obchodovaly na burze v čero nebo v zahraničí. Zatím jsem zatím jsem investují peníze přes dluhopisy. A co mě k tomu vede? Podle statistické zprávy Evropské bioplynové asociace produkuje bio, produkce biomet, biometanu v Evropě v roce 2022 vzrostla na 44 terawatt hodin, což představuje nárůst přibližně 20%, největším nárůst jeho výroby byl ve Francii, Dánsku, v Spojeném království. A co se týče navýšení produkce tzv. zeleného plynu, tak brzy má být spuštěna výroba biometanu v bioplynové stanici ve Vyškově, kterou vlastní společnost EFG od roku 2020 následovat má navýšení produkce plynu v obnovitelných zdrojích. Jasně, OK. Při projednávání zákona, Fuh, to mě vlastně zajímá, se, <laughs> v roce 2020 se tedyží poslanec František Elfmark a předsedkyně TOP 09 a nynější předsedkyně poslanecké symboly Marketa Pekarová snažili prosadit pozměňovací návrhy. Okay, to, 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 Nezlobte se, to přeskočíme dole. <laughs> Dobrý, rozumím asi vašemu dotazu, vidíte tam potenciál. Co se týče odpadu, já myslím, že to je super biznis. Já jsem měl dokonce dřív peníze ve waste managementu, což byla moc pěkná moc investice. Uh, Prodala jsem to vlastně v 2021, uh, něco takového, už nevím přesně kdy, 2021, myslím. Uh, a ta firma pořád roste, to je prostě uh, neprůstřelný biznis, tady tohle. A uh, oni jsou tak jako velký integrátor v rámci toho, jo, že oni jsou, oni skupují ty, ty menší, uh, menší, já jak to říct, populářské společnosti, prostě, jo, jo tady tyhle ty tyhle ty typy firm a oni, mají, oni jsou plně integrovaní, mají vlastní skládky, mají recyklaci a tak dále. Takže jako biznisově tohle funguje moc pěkně, akorát ty cena, ta cena, oni, jsou vždycky, oni byli vždycky drazí, tak jsou možná ještě dražší. Oni sedí na docela vysokém multiplu, ale jakože ten biznis funguje moc pěkně. Ale fakt nejsou levní, jsou pěkně, ten multiple, to je nějaký 76 market cap, 5,6 miliardy free cash flow, no 2 miliardy, 2 miliardy netinka, multiple nějaký 32, 30, 30, ale jo, ale zase mají krásný mout, jako, jo, krásný. Potom mají nějakou konkurenci, kterou jsme tady už řešili. Já si říkám, za boha nespomenu na ten jejich název, ale je tam ještě jedna, která je oceněna méně. A pak je ještě nějaká ta, nějaká ta populárská firma v Polsku. Jsme tady řešili. Když má jak se to jmenoval, jak byl ten název. Já se nespomenu, jak se jmenovali, ale vy to tady určitě někdo znáte. Takže A ta byla taky zajímavá, ale já si nespomínám ten název. Ehm, nevím, ale vy určitě víte, tak vás, napísať to někdo, jenom tady do YouTube, ten, ten název té polské firmy. Ta byla taky docela zajímavá. Ehm, takže já znám, já znám tyhle ty dvě, plus vím, že ještě jedna v Americe, které se taky nespomenu, ale mně se líbil vždycky ten Vitspolečná, ale byly vždycky drazí a pak ta polská právě a to byla taky docela, docela zajímavá společnost, takže něco málo, snad se vám poradilo, ale jako biznis jako takový, podle mého názoru, je to super. Jo? Um, jo, většinou, jako, poku, ještě obzvlášť pokud třeba má nějaké ty skládky a tak dále, protože to je, těch nových skladek se moc neschvaluje, samozřejmě logicky, a ty odpadky budou vždycky, takže takže ten mod je fakt jako moc pěkný, úřady těch společností, které to mají podchycené to prostě bude vydělávat, vydělávat, peníze pořád, pokud tam bude normální management. Tak, a jdeme na poslední věc. Tady máme Microsoft versus Google. Uh, ahoj, Jardo, promiň, že ti týkám, se nezlobíš. Ne, nezlobím určitě. Ne. Jsi tvůj dlouholetý fanoušek, divák, posluchač. Google ani Microsoft není třeba představovat. Zaměřím se není na výhradně na AI chat. Pokud si dobře vzpomínám, dříve se zbavil, dříve se zbavil akcí Google. Já osobně je mám a čekám. čekal jsem větší nárůst, jejich výsledky považuji za fajn, přesto jejich cena klesla. Teď se sice pomalu vrací k poslednímu high, ale můj záměr byl je po návratu prodat. Proč jsem změnil názor? Microsoft ChatGPT, GPT zná asi většinu z vás, nemůžu hodnotit jejich, jejich placenou verzi, ale tu základní využívám pravidelně a snažil jsem se ji použít při investování. To bylo trošku obtížné. GPT se neustále brání a vytáčí, že se mám obrátit na investičního poradce. poradce, a stále upozorně na rizika. Jsi otravný, že? Ať vám rovnou dá nějaký tip, ne? Další nedostatek vidím v dostupnosti dat, které jsou někde z podzimu 22. I přestože jsem se snažil psát požadavky, že mi stačí data starší, bohužel všechno se musel udělat pracně sám. Google Gemini Bývalý Bart se stal pro mě novou alternativou. Dnes jsem si s ním poprvé kecal. Data se zdají být aktuální, i když je ještě v plenkách. Chci na něj upozornit. Byl jsem skeptický, ale příjemně mě překvapil. Uhelné společnosti jsou stále jen stále in a proto jsem si je je pár vybral, žádné vědeční doporučení. Vyzkoušel jsem Gemini, aby mi poskytl informace, a šel jsem na něj jednoduše. Postupně jsem přidával poznatky. Uh, jasně. Uh, Gemini byl, by, by mohl překonat GPT a tak dále. OK. Je jasné, že Google nestojí pouze na AI, ale z mého pohledu se momentum na jejich ceně ještě neprojevilo. A to, co ukázala nedávno Meta, může udělat i Google. OK, um, tady máte ještě nějakou odbočku k uhlí, to se to zále, teda jako, jako přes AI k uhlí, ale tak OK. E, přestože e, se každý snaží být environmentální a tlačí na využívání alternativních čistých zdrojů energie, efektivita je dramaticky horší, proto se při investování rád zaměřují stále i na uhelná společnosti. Převážná část elektřiny je jasně pořád z uhlí. E, bohužel místo toho se jen někdo občas ohání projekt na jádro, jehož výstava bude mít trvat 50 let a není jisté, že se dostaneme do lepší, úspěšného konce. Ok, tady je malý pohled na informace, které mi je poskytl, trošku jsem ho popostrčil, tři společnosti mi poskytl sám. Ok, tady nějaký seznam prostě firem uhelných. Um, dobrý. No jasně, tak ty, ty, ty čaty fungují. Já teda osobně využívám GPT, já jsem měl tu čtyřku zaplacenou, to jsem si zrušil, protože uh, jinak jsem mi to trošku uh, se zhoršilo, že se, že se, trošku jako, že mě až jako moc začal odkazovat na nějaké zdroje, já si něco udělám sám, což mě trošku jako vadilo. A taky to je hrozně jako buggy a hrozně to padá, jo, Ale strašně. a strašně. A to, se mi nelíbilo, a nechtěl to jsem to zaplatit 20 dolarů. Takže já momentálně funguji na GPT 3,5 pro analýzu nějakých textů a pro vyhledávání na webu a informace nové, tak používám používám uh, perplexity, což je pro mě taky super věc, jo. A těch, těch nástrojů je víc, jo. A uh, já tak nějak jako získávám stále větší, jako se víc utvrduji v tom, že uh, se z to stane komodita. Že prostě jako nebude jeden, který bude vládnout všem. Já myslím, že pořád GPT má náskok celkově. Se to tak jako stále za to má. A pořád, když třeba chci nějakou analýzu textu, tak GPT mi vychází nejlíp z toho a taky mi vychází nejlíp na ne nějaké jako doptávání se. Ale ten náskok, podle mého názoru, není až tak jako dramatický. Um, to Gemini jsem taky vyzkoušel. Mně se z těch věcí líbilo nejméně, musím říct. Mně se třeba líbí ten od Perplexity víc než než Gemini, ale taky není špatný. Um, ale je prostě jiný, jo. Já mám že ten každý ten model je, dobrý na něco. Já třeba používám hodně jako GPT na analýzu těch herných skolů. Abych to nemusel celé číst, když mě to nezajímá úplně moc, ale prostě dohodím to tam, zeptám se na pár věcí, doptám se na to, co se mě zajímá a bum, mám to tam prostě. A takže, takže tohle třeba využívám hodně GPT, ale na, ten, na ty nějaké informace z webu používám to pro a ten přijde úplně super. A to, taky stojí, to, ale mám pocit, taky stojí na tom GPT nějak. Takže, takže říkám, podle mého názoru to spíš bude nějaká komodito, komoditizovaná záležitost, a nemyslím si, že jako jeden bude vládnout všem a to, že se z toho stává komoditizovaná věc, tak je vlastně špatně jako pro všechny, jo, protože jak to potom chtějí monetizovat. Jo. Říkám, já, já neplatím nic, já používám GPT a perplexity a neplatím nic. Jo. To perplexity má pět query za čtyři hodiny, co, které jsou fakt jako velmi komplexní, ten copilot a ten je fakt dobrý. Jako, takže pokud mám čtyři nebo pět query za čtyři hodiny, tak mi to stačí. Jako, takže Platil jsem, už neplatím. Jo. Platil jsem za GPT, už neplatím a, asi ani platit už nikdy nebudu. Protože <laughs> mi stačí to, co všechno je na tom už v dispozici, i to, to Gemini, jo. tak uh, říkám, no, jako je to super, ale, ale, nevidím tam nějaký úplně velký business model, musím říct. No. Tak jsem zvědavý, s čím přijdou ty firmy. Si myslím, že vydělávat budou jo, ti, co prodávají uh, ten, ten, tu infrastrukturu, to znamená jednak teda uh, cloudy, a ty, co prodávají ten, ten, to železo, jo, Nvidia a tak dále. A, ale, ale třeba tak nebude. Třeba fakt jako najdu nějaký business model, kterým zatím úplně nevím. A, jo, a prostě úplně já i s něčím přijde a budou fakt jako zničit všechny. Ale já to zatím nevidím. Až to uvidím, tak se o tom budu bavit. <laughs> takže, OK, uhlí samozřejmě, jo, bacha na to, ale že ty spousta těch firm jsou LP, takže daňově to nedává moc smysl. Tak to je všechno, takže děkuji za vaše dotazy, píšte dál a my se opět uslyšíme zítra, mějte se krásně a naslyšenou.